Zdravím mé unikátní stěžné vločky a vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně nasedu něčím, na čem ostatní lidi jen mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o tom, jak já jsem prostě nejkrásnější, nejhezčí, nejvíc sexy, nejatraktivnější youtuber. No, pravděpodobně občan České republiky, Evropan. Víte, člověk na planetě. Ve sluneční soustavě určitě, mlečný dráze, Víte, ve vesmíru, nebuďme skromní. Řekl jsem si, že dnešní video bude takový odlehčený, bude o totální krávovině, protože mě nebaví furt řešit COVID a říkal jsem si, že toto je ta největší krávovina, která mě může napadnout. Doufám, že je jasný, že tohle to nemyslím vážně. A zároveň tady neplánu hrát nějakou falešnou skromnost a předstírat, že jsem absolutně nejodpornější člověk na této planetě, jenom kvůli tomu, abych nějakým způsobem z nějakých lidí vymámil, vylákal nějaký komplimenty. Vážně ne. Já nejsem úplně konvenčně atraktivní člověk. Co to znamená? No, jedna taková známka atraktivity je třeba obličejová souměrnost. Křivejnost Není ta nejsouměrnější věc. Zuby nemám taky nejrovnější. Můj nos vážně není jako knoflíček a malí děti se bojí, že jim vyklovu oči. Moje přirozená barva vlasů je pochcená sláma. Nemám takovou tu správnou hranatou čelist, ani mě nerostou vousy po straně ksichtu. To je taková ta konvenční atraktivita, prostě když se kouknete na ty mužský modely, tak vypadají prakticky stejně. 80% mužských hrdinů ve hrách vypadají takhle herní studio Naughty Dogs ani není schopný udělat jakýkoliv jiný model. Já prostě vím, že nejsem tenhle ten člověk, ale zároveň vím, že lidi jsou různý uchyláci a že se jim tohle to může líbit. Já si myslím, že v žádném případě nemám nějaký problémy s mým sebevědomím z hlediska vzhledu. Prostě je mi jasný, že žádná o mě nebude mít zájem jenom kvůli vzhledu, protože nevypadám konvenčně atraktivně, ale zase je mi jasný, že nevypadám tak, že by můj vzhled byl problém. Myslím si, že mé původní hodnocení na Líbím se ti 4,2 bylo celkem nefér. Ale co mě sere je to, že nikdy nemůžu vědět, jak by vypadal ten ekvivalent atraktivity v podáním dívčí. Prostě ta moje úroveň atraktivity, jak mě může vnímat někdo, kdybych já se koukal na nějakou holku, kdybych viděl prostě tu dívčí verzi mě. Zastavte photoshopy, já nechci vidět sebe vrtěnce a dlouhýma vlasama, já jsem myslel v atraktivní úrovni. Prostě chápete, jestli je to takový to, jo pěkná, jako ne nějak super extra, ale prostě určitě je na té pěkné úrovni, anebo tohle porno vypínám, protože se nemůžu koukat na tenhle ksicht. Prostě kde si člověk asi stojí, že jo? Myslím si, že by to byla prostě prdel vědět, protože mě by vážně zajímalo, kde z hlediska atraktivity je ta moje liga. Ne, že by to cokoliv změnilo na tom, co já dělám nebo tak. A jsem jenom zvědavý, že jo. Myslel jsem si, že Tinder může přinést odpověď na tuhle tu otázku. Ale potom, co jsem zjistil, že lidi, kteří objektivně z mýho hlediska vypadají podstatně hůř než já, mají mnohem víc těch mečů než já, tak tomu nevěřím. Ne, Tinder je blbej způsob, jak to rozhodovat. Tinder se nedá použít. Líbí se ti taky ne, 4,2 je málo. Píči, na tom nemůžu být tak špatně, ne? Možná to je mnou, možná já dávám moc dislikeů. Uvědomuji si, že tohle je totálně kokotský video. A samozřejmě bychom měli hodnotit lidi na obsahu jejich mysli, srdce nebo plavovatě těla těch straček a ne na tom, jak vypadají. Ale takhle mě hodnotí lidi furt, to je nuda. Takže vám děkuji za vaši pozornost, napište samozřejmě do komentářů vaše názory na to, jak vás tady tohleto taky sere, že nikdy nemůžete vědět, jak moc jste krásný ve skutečnosti. Mně nepíšte komplimenty, já vím, že jsem nádherný. Zatím se mějte a čau. Dnešní tričko mám ze Spartan Raceu, takže jestli chcete na Spartan Race, tak máte smůlu, protože teďka žádný nejsou. A to je tak nějak všechno. No ale jiný trička můžete najít v Gammlery a v Real Weeku v popisku videa.